toho si nic nedělám, prostě dostal jsem góly, skončil jsem třetí, ale jak říkám, byla to dobrá akce a byl jsem rád, že jsem se tady zúčastnil. Ani tak nezáleží na nás, jak na těch střelcích, jestli to trefí nebo ne, tak ono kolikrát už s tím uděláte s tou dobrou střelou, nic neuděláte, takže no, já si myslím, že konkurence jako Milana i Filip jsou kvalitní golmani a ti tady to ukázali. První střela byla úplně vedle, tak jsem si říkal, že by to mohlo být dobrý, jenže pak se kluci trošku rozstříleli a trefovali to, ale dostal jsem jenom dva góly a proto jsem hrál.